Zdravím vás, moji milí, doufám, že se máte dobře. Tento výklad je pro všechny single, pro všechny nezadané na příští týden. Je to pro všechny znamení, začnu beránkem, skončím rybama a zeptám se karet, jaké mají pro vás zprávy, co byste měli vědět, co se týče oblasti vztahů a oblasti lásky. Děkuji všem za všechny vaše zprávy, za vaše e-maily, za ty milý komentáře, které mi necháváte dole pod videem. Děkuji moc, říkám to pokaždý, ale znovu to zopakuji, protože mě to opravdu moc pomáhá, moc mi to povzbuzuje, je to úžasná výměna energie. Děkuji moc. Časovou stopu dojdete dole pod videem. Můj web funguje, tak si můžete objednat osobní výklad, najdete tam taky můj e-mail. Tak, v rámci, vy tady chcete mít ESO. Tak jo, takže ESO, svět a dva meče. Berani, vy tady máte možnost příští týden začít něco nového. Vy se rozhodnete udělat nějaké rozhodnutí o minulém vztahu, co se týká minulého vztahu, tím, že se posunete do budoucnosti, tím, že se začnete dívat na tu svoji, na ty své pocity jinak. Vy se rozhodnete ukončit nějaký stále vztah, na který buď myslíte, který vás pořád ještě ovlivňuje, tím, že se zhluboka nadechnete a začnete mít pocit, větší pocit pozitivní energie a budete chtít mít, dostanete v sobě takovou chuť začít znovu. Začít znovu nový vztah, začnete víc věřit, že pro vás je v tom širokém světě někdo, kdo vám může přinést lásku, kdo vám může přinést štěstí, s kým můžete začít nový vztah. Co tady ještě pro vás mám? dva poháry, jo? To jsou krásné karty. A je v tom energie pro nový začátek, obrovská příležitost. Můžete prostě někoho potkat. Náhle, náhodou, někdo se vám mihne prostě v životem a vy se nadechnete a řeknete, já na co tady vlastně čekám? Proč tady čekám? Na co? A chopíte se té příležitosti. Jo, bude to jenom takový, vidím tady ten příští týden, že to je možnost, že to je příležitost, že to je náznak. Jo? Že můžete někoho potkat, což vám pomůže se posunout z té minulosti dopředu. Co tu mám pro bíky? Královnu pentaklů otočenou, císaře, hvězdu. Vy budete víc tak jako přemýšlet, a nebudete si jistí, jestli do toho, jestli tenhle způsob se otevírání světu je pro vás ten nejlepší. Jako kdybyste dostali příležitost a věděli jste už dopředu, že tenhle muž nebo tahle osoba, jo, tahle osoba není pro vás, jo, že se tak jako jenom mihne tím vaším životem, je to něco. Je
to někdo, kdo je, není pro vás, vy to víte. A někdo vás jen tak jako pozve a vy si říkáte, má to význam, nemá to význam. Co mi to přinese, jako to není tak pro mě, to není to, co já hledám. Si myslím, že ještě budete čekat, jo. Vy máte takový pocit, a já budu čekat na něco, co mě, co pro mě bude, co bude pro mě stabilnější. Jo, jako kdybyste hledali něco stabilnějšího, kdybyste byli jako ten příští týden, jako kdybyste byli v téhle energii, jo, že jste si řekli, že jdete, že byste chtěli mít něco v životě vážnějšího, spolehlivějšího, někoho klidnějšího. No, aby jako kdybyste okolo sebe ten příští týden měli příležitosti, ale měli takovou energii, která je lehká. Příliš lehká, příliš zmatená, příliš nervózní. Jo, až unavená. Já mám tady toho poustevníka. Jo, jako kdyby vám ty karty říkaly, nenechte se otrávit, nezastavujte se, věnujte ten čas pro sebe, jo. Hledejte, je to taková jako reflexe, analyzujte ten vztah, zeptejte se, proč vám teďka do života jdou muži, kteří vám nenabízejí stabilní vztah. Jo? Co se děje? Proč vydáváte a přijímáte takovouhle energii? No. Vy se taky můžete dostat jenom někteří z vás k někomu, kdo jakoby byl pro vás, kdo vám dá vědět, kdo vám dá nějakou zprávu, ale to je všechno, nebude chtít se sejít, nebude chtít vás vidět. To je taky možnost. Takže vy se potom můžete rozhodnout, že na ně počkáte, až se on dostane do té správného pocitu, aby se osmělil vylít ze své poustevny. A ty karty vám říkají, abyste na takového člověka počkali. Tak, co tady mám pro blížence? Co, jaký zprávy mám pro blížence? Sčka mečů, spravedlivost a smrť. Blíženci, vy tady máte, to už bylo i pro lidi, kteří jsou ve vztazích, vy tady máte takový posun. Vás tady čeká obrovská změna. Vy se rozhodnete něco zastavit, něco opustit, něco nechat. Já tady vidím, jestli k vám někdo přijde a třeba z minulosti, kdy vám bez nějakého vysvětlení, kdy vám se doslova vás opustil a teďka se vrátí zpět a třeba i s nějakou omluvou nebo s nějakým vysvětlením. Já si myslím, že tuhle energii znovu nepřijmete, že odmítnete být v kontaktu s někým takovým, kdo nemá, kdo má v sobě takový kvality, který nemůžete uchopit, jo? Kdo jedná velmi zvláštně, nevyhýbavě, nečestně,
nemáte z něj pocit takový důvěry, velmi rychle se mění, jo. Příliš flexibilní. Takže to odmítnete ten příští týden. Zase eso, jo, budete mít dost, už řeknete ne, já už nebudu prostě poslouchat takový nějaký výmluvy, které mi nakonec připadají, že jsou lži, jo. Někdo, kdo to může být taky někdo, komu ten vztah prostě nefunguje, tak kdo má vztah a kterému ten vztah nefunguje. A teďka si vlastně hledá nějakým způsobem jiný kontakty. A vy budete říkat, že tohle prostě nepotřebujete, že nechcete takovýhle druh vztahu. Jo, ty karty vám říkají, že to je pravda, že to máte udělat. Že to je záporná energie, jo. Je to vaše, jo, vy se prostě podíváte na ten příští týden na ty věci velmi jasně. A uděláte dobře. To bude pro vás pozitivní krok, uvolníte tu energii k někomu jinému, daleko lepšímu pro vás, jo, férovějšímu, poctivějšímu, kdo vás nebude vlastně dávat do pozice takový prostě bezmocnosti, protože nebudete znát všechny fakta. Jakou zprávu tady mám ještě pro blížence? Je to vaše energie. Já si myslím, že to dokonce bude někdo i z dušního znamení. Vy ho prostě odmítnete. To já se nedostanu dál. A uděláte dobře, to je ta zpráva. To je ta zpráva, co pro vás mám, že když ho odmítíte, tak uděláte dobře. Tak se podívám na raka. Co čeká raky příští týden? Jakou prostě zprávy pro raky? Prosím, zprávy pro raky na příští týden. Královnu pentaklů, hvězdu. 7 pentaklů. Vy tady budete sami sebou. Vám tady jde nějaký příjemný překvapení v podobě z nějakého naplnění, hezký setkání, optimistický setkání, kdy si budete připadat, že ten člověk vás opravdu zná, jo, že vám pomalu čte myšlenky. Budete se cítit velmi příjemně, sebejistě, uklidní vás, dá vám takový pocit bezpečí. A to bude myslet velmi vážně. To je někdo, kdo ví, co dělá, kdo si to naplánoval. Další královna. Kolik královen tady vám jde? Já tady mám dvě potočené sedmičky. To je někdo, kdo vám přinese takový pocit, že jsem
že se můžete uklidnit, že se můžete uzdravit, že abyste se to nesnažili za něco bojovat, jo? Abyste se ten příští týden na toho člověka přestali dívat logicky, jo? Protože já tady mám pentakle, já tady mám meče, já tady mám hůlky, já tady nemám poháry raci, jo? Já si myslím, že to setkání bude někdo, kdo vás tak jako uchlácholí v tom, že jste dobrý, že víte, co děláte, že se vám váš sen může splnit. Jo? Někdo, kdo vás posílí, jo? Kdo vám přinese naději do toho života, kdo vám tím, že projeví o vás zájem, jo? Tím, že s vámi bude chtít strávit chvíle, to vám udělá takový pocit, ve vás vyvolá štěstí a radosti, ale protože tady nemám ty poháry, tak si nemyslím, že tady bude s tímhle člověkem možnost romantického vztahu, jo? Že to bude prostě setkání na vaší cestě, který vám pomůže se přesunout s dalším krokem za splnění toho vašeho snu, jo? Vy si s ním plníte prostě svoje přání, ale není tady ta romantická láska, jo? No to spíš s těma pentaklama mi připadá, že to je někdo, kdo vám nějakým způsobem pomůže si splnit i sen, co se týče vašeho pracovního naplnění, nebo to, co děláte, to, co prostě do čeho vkládáte hodně sil, co věříte, jo? Něco pracovního, mě to spíš přijde pro vás, raci. A co tu mám pro lvy? Jaký zprávy tu mám na lvy, pro lvy? Páže, půle, dva poháry, eso mečů. Čeká vás nějaká zpráva, čeká vás nějaké setkání, čeká vás nějaké překvapení s nějakou osobou, kdy jakoby vás ten prostě osud udělal, abyste se setkali. Jo? Náhlá zpráva, která vám přijde, nějaký e-mail, do někoho prostě vrazíte na místě, kde byste to nejméně čekali. Dostane vás to do... změní vás to, jo? Na někoho se i podíváte jinak, no. Probudí ve vás takový ten pocit, že by to bylo fajn prostě začít nějaký nový vztah, jo, jít prostě do světa, otevřít se světu, vytáhne vás z takového jako nic nedělání, klidu, jo, z takový stagnace. Je to nový začátek, je to vědomě, vy uděláte to vědomí rozhodnutí. No. Myslím, budete mluvit a od začátku budete vědět, že ho budete chtít vidět znovu. No. Mm-hmm.
Co tu mám pro pany na příští týden? Co tu mám pro pany na příští týden? Jaký zprávy tu mám pro pany pro příští týden? Soud. Dvě hůlky. Pět mečů. Pane, vy tady máte takový pocit, že budete muset udělat nějaké rozhodnutí, kdy si říkáte, je to fajn, že to úplně nedopadlo tak, jako, jak jsem chtěla, už to stejně nebylo takové, jaké to mělo být. Už prostě se na tu situaci, která se mi v minulosti stala, tak se na to podívám jinak. Je to tady taky takový přesun, u vás vidím energie z něčeho, co nevyšlo, z nějakého vztahu, který prostě nedopad nejlíp. Jako kdybyste chtěli od toho člověka, a jako kdybyste si říkali, já se ho tohodle pocitu jedině zbavím, když se od něj úplně odstěhuju, jo, nebo přestanu prostě chodit na stejný místa, přestanu dělat něco, co jste dělali kdysi společně. Jste v takové energii. Něco náhlýho, jo, náhlý prostě překvapení, nějaký náhlý vztah prostě k vám přijde. Já jsem to říkala, náhlý vztah. Někdo vás překvapí, když to nejmín prostě budete čekat. Protože vy se přesunujete, jo? Vy se prostě přesunujete, vy půjdete někam, kam třeba nechodíte, jo? Nebo prostě něco náhle přijde, nějaká náhoda, jo? Něco rychlého. To může být cokoliv, jo? Je to něco, hůlky, energie, někam půjdete, něco, co dřív neděláte, co jste nedělali, uděláte, někam půjdete, na něco se budete podívat, někdo k vám prostě, na něco se budete podívat, já nevím, jako nějaká galerie, jo, nebo nějaký obrazy, knihy, film, něco prostě, nebo někde v přírodě, jo, nějaký vejlet prostě, abyste, protože budete chtít tu změnu, jo, budete se chtít dostat, překonat, úplně se odříznout od těch minulých pocitů, tak náhle prostě k vám přijede nějaký rytíř doslova na koni, jo, takže čeká vás nějaké překvapení v podobě pozvání na rande, bude to rychlý, bude to nečekaný, bude to člověk, kterýho si myslím, že neznáte, bude plný života, probudí vás z takový vaší apatie, z takový vaší malátnosti, jo, vás prostě zasáhne a se probudíte. Tady mám pro váhu. Jaký zprávy tu mám pro váhu? Takže někdo se k vám taky žene, nějaká zpráva. Nějaké rozhodnutí budete muset udělat. Může se to týkat vztahu. Zase věž příští týden vás čeká, ale to bude spíš z vašeho okolí.
něco nedopadlo tak, jak mělo, což vás překvapí, změní. A tady mám dva rytíře. Každý jede jinou stranou, nějaké rozhodnutí. Někdo se... Něco se změní, někdo odejde, něco odejde z vašeho života, bude to náhlý, bude to nečekaný. Takový pocit, že když jste si, jestli jste si váhy na někoho mysleli, tak ten někdo se najednou rozhodne a opustí prostě někde, opustí scénu doslova. Což vás překvapí, to jste nečekali. Nebyli jste s ním ve vztahu, jo? Je to prostě někdo, na koho jste si mohli všimnout, jo? Koho jste čekali, že ho zase uvidíte třeba na stejném místě a on tam nebyl. Tak vás to tak jako donutí k myšlení, k přemýšlení, jo? Takový záblesk prostě v hlavě, co se to děje. Mák. No, tak co vy myslíte? Co děláte? Vy se rozhodnete, že začnete být šarmantní a že příště se nebudete na nic čekat a odhodláte se k akci. A co dál? Takže vy prostě... Co, k čemu se rozhodnete? Vy tam příští týden vás čeká nějaké rozhodnutí, protože tohle se stalo. Že se přestanete schovávat, jo? Že si přestanete dávat falešný důvody, že tohle tamhle to nejde. Eso mečů. Já vás tady vidím, že si uvědomíte, že si příští týden, jako kdybyste si říkali, že se přestanete obávat, co se týče vztahu, svých prostě slabostí. Jo? Vy uděláte nějaké rozhodnutí, že se přestanete obávat něčeho ve vztahu. Že se přestanete obávat, že tady ve vašem životě je tato osoba a vy si objednete a zase tady mám takový to rozloučený z minulosti, jinou motivaci. Vydáte se takovou cestou léčení, že se příští týden se odhodláte, že možná to budete vy, kdo... Pro někoho to platí, pro někomu ukáže, že je možný s ním jiný začátek, nový začátek. No. Já tady pro vás mám nový začátek. O tom, že je to rychlý rozhodnutí. Jo, že se změníte, že tady uděláte takový, že místo toho, abyste čekali, až vás prostě někdo osloví, až za vámi někdo přijde, tak vy se ten příští týden rozhodnete, že to budete vy, že vy prostě se za někým vydáte. Vy, že se odvážíte to udělat, vy, že si začnete věřit, že tam vás ta osoba, která je někde okolo vás, jo? To je někdo jiný, ještě než tam, kdo vám náhle utek, jo? To může být někdo jiný, to může být nějaký tady mák. Někdo možná starší.
kom byste jinak nikdy takhle neuvažovali. A teďka se rozhodnete, že mu ukážete té osobě svoje pocity, že se k tomu osmělíte, aby se vám neopakovalo to, co se vám právě stalo. Vidím vás tady ten příští týden, co se týče těch vztahů, té oblasti lásky, že na sobě najdete víc sebejistoty a odhodlání na změnu, na to říct prostě pravdu, odvážit se toho, prostě nebýt tak pasivně čekající na to, až se někdo odhodlá k tomu prvnímu kroku. Prosila bych zprávy pro štíry. Co tady mám pro štíry? Král mečů. Štíři. Já tady vidím, že někdo... Někdo si prožívá stále ještě takový ty pocity z minula, které nebyly nejlepší, kdy vám prostě někdo odešel, jo, tak se vás to rozesmutnilo, jste tak jako na poloviční cestě přejít přes tenhle vztah. Příští týden se na to ještě taky máte takový záblesky v sobě, vzpomenete si na ten minulý vztah. A teď spolupráce. Ale mám tady ESO. Jo? Vy prostě půjdete mezi lidi. Vidím to tady spíš, že to je ještě pracovní, ale to vám umožní prostě se zbavit takového toho pocitu negativity, úzkosti, smutku. Protože se měníte, jo, vy jdete tam, postupně tam jdete k tomu novému začátku, no. Příští týden, to jsou prostě nějaké hezké setkání s lidma, může to být skrz práci, s přátelema, hezký chvíle, jo, který nastartujou novou etapu ve vašem životě. Můžete se cítit líp, zdravější. A kdo tam jde? Proč je tu ESO? No dvě ESA, jo. Takže vás čeká prostě nový začátek, může vás čekat, že se podíváte na ten svůj vztah jinak, víc pravdivě, realisticky. Budete se těšit prostě na to, jo? Rozhodnete se říkat pravdu. Rozhodnete se k tomu, že chcete vztah, ale že to prostě na to ještě budete muset chvíli prostě počkat, ale ten příští týden vás k tomu nastartuje, jo. Je to pro vás lepší. Je tu nový začátek, jo. Já tu nevidím, mám tu slunce, jo. Takže vás opravdu čekají krásné chvíly, zábava. Může to být, je to začátek, jo. To, koho prostě ten příští týden potkáte, tak z toho se může, i když jsou tu tři, i když jsou to možná pracovní vztah, nebo možná jsou to přátelé, nebo možná jsou to lidi, s kterými se sejdete v kruhu svých známých, tak ta možnost, že se ten vztah vyvine v něco hlubšího, krásnějšího, je obrovská pro vás. Jaký zprávy tady mám pro Střelce?
Jaký zprávy tu mám pro střelce? Co tu mám pro střelce? Co tu mám pro střelce? Co tu mám pro střelce? Vy se přesouváte někam. Vy se přesouváte do klidnějších vod. Vy chcete změnu, vy chcete novou lásku. Jo? To znamená, že vám jde nová, střelci, vám jde nová možnost. Vy někoho na té své cestě prostě potkáte. Vy tady máte novou nabídku lásky, novou nabídku přátelství, možnost. Ani nechce se dívat dál. To, může to být nějaký kozoroh, co tady vidím. Může to být někdo mladší, nemusí to být někdo mladší věkem, může to být někdo mladší energeticky. Nějaký vzdušný znamení, jo. Vy se na to budete dívat velmi, velmi rozumně, velmi racionálně, ale jo, máte z toho dobrý pocity, jo. Takový férový pocity. Potkáte někoho, kdo je přímej, jasnej. Natočený. Když si projdete obdobím, kdy se teda rozhodnete udělat nějaké rozhodnutí, nebudete si tak zcela jasně jisti, jestli to není trochu riskantní, no. Protože to přijde velmi náhle. Ale je v tom láska, jo, to je prostě, ta možnost je obrovská, vy se tak jako, to je opravdu na vás, jo, já mám tady tu královnu pentaklu, tady mám to páže, je to na vás, jak vy se prostě k tomu postavíte, ta osoba vám tady nabízí svoje city, vy se tak jako držíte nazpět, jo, díváte se na to příliš logicky, tak jako se budete rozhodovat, jestli to není třeba moc brzy, nebo jestli to není moc riskantní pro vás, ale máte tady nabídku lásky. A tak vás to posune na té cestě, jo, ten oběšenec, jo, je otočený. Jo. Máte možnost se posunout z takové energie oběti, někam jinam, no. Jakože jste se obávali, že to je někdo mladší pro vás, jo, ale máte tady nějakýho kozoroha. Na které se teďka jdu zeptat, co čeká kozorohy příští týden, jaký zprávy mám tady pro kozorohy na příští týden. Jaký zprávy tu mám pro kozorohy na příští týden? Hvězda. My gosh. A vůz. Někdo šaramantní, charismatický, rozhodnej, velmi ctižádostivej, nějaká osoba, která je středem v společnosti, vám přinese do života naději, optimismus. Budete velmi překvapeni, že se k vám prostě někdo takovýhle
někdo takovýhle přiblížil, jo, že s vámi prostě, že s vámi chce být, jo, je to pro vás takový jako překvapení, budete tak jako váhat, ale je na cestě. To je někdo, kdo vám přijde, že je že velmi sebevědomý, jo? Že on ví velmi, co chce. Vy se tak dáte do takový vyčkávací pozice, nebudete vědět, máte-li mu tak úplně věřit, nemáte-li mu úplně věřit, máte-li do toho investovat nebo ne, do toho vztahu, myslím, jo. Budete se držet chvíli nazpět, budete přemýšlet, dáte si tak jako... zahloubáte se, zaanalyzujete si, překontrolujete ty svý vztahy a nakonec tomu se zatím to dáte zelenou, jo? Odhodíte takový ty svý obavy, takový ty svý negativismy, jo? Že to stejně nevyjde, že to stejně není pro vás, jo? Že by to stejně někam nevedlo. Jo? A jako to odhodíte, kam jdeme. No, vy tady odhodíte ty svý obavy, ale taky tak, jak nepřijmete tu jeho nabídku, jo, na dlouhodobý, že to vy rozhodnete už dopředu, že to není člověk na dlouhodobý vztah, ale že tomu vztahu dáte šanci, jo. Ale... něco vám tam, něco na vás zaráží na té osobě, tak se rozhodnete, že se mu tak úplně neotevřete, jo? Že půjdete na další schůzku, že ho uvidíte, že mu dáte šanci, ale že ten příští týden ještě ty svoje pocity necháte spát. No. Co tu mám pro vodnáře? A co tu mám pro vodnáře? Královnu hulek. 8 hulek. Vodnáři, vy tady máte nějakou energii berana. Vy se rozhodnete, že uděláte nějaký krok, že někomu napíšete, někomu dáte vědět, že se někomu ozvete, že se s někým zkontaktujete, protože už dlouho prostě to chcete udělat, toužíte po něm, někdo se vám prostě líbí, chtěli byste s ním být ve vztahu. No. Děláte tenhle prostě takový gesto, si k tomu odhodláte. No. Já. Proč tady mám tu královnu? Může to být taky... Může to být člověk, s kterým jste dlouho nemluvili, mohli jste ho znát, jo? Najednou jste přerušili komunikaci, tak se příští týden rozhodnete, že zase začnete a pošlete mu zprávu, e-mail, kontaktujete ho. Ale ten člověk vás nechá čekat, jo? Protože tady jste udělali pro něj, jste v minulosti připravili nějaký nepříjemný překvapení, jo? Nezachovali jste se právě nejlíp. Mohli jste se třeba jenom odmlčet, teď vám to ten člověk bude vracet, jo.
s tím člověkem, vy jste došli k závěru, že z toho člověka, že to opravdu s tím partnerem, s tou osobou, myslíte vážně, jo? On vám chybí. On vám chybí, vodnáře. No a co tady mám o té osobě teda, ke které se rozhodnete? Kterou rozhodnete, že se buď vrátíte, nebo to taky může být někdo nový, po kom tak jako pokukujete dlouho. Zase tady mám takovou ohnivou energii. On vás nechá čekat. On vás nechá čekat, ta osoba vás nechá čekat, ta má ty svoje emoce hodně pod kontrolou. Jo? To si dělá, protože taky má 8 pentaklů. Jo? To je někdo, kdo má hodně práce, nebo se něco učí, nebo něco prostě buduje. Ta energie, tam kam ta osoba tu energii teďka dává, je spíš do práce, než do těch emocí. Ty emoce tak jako má na druhý koleji, jo. On to, ta osoba to všechno investuje na vytváření, jo, něčeho praktického do budoucna. No. Je to taky osoba, kdo se vám ozve, až si bude jistá, že to opravdu myslíte seriózně, vážně. Jo? To bude někdo, kdo se ještě tak nechá skoro prosit. Jo? Já to tady nevidím. Já si myslím, že vás nechá čekat. To znamená, že to rozhodnutí bude na vás, jestli se mu ozvete ještě nebo ne. Teď, co tady mám pro ryby? Co čeká ryby? Jaký tady mám zprávy pro ryby? Co mi karty chtějí říct, abych vám řekla, milé ryby? Deset mečů, ryby, co prožíváte, co končíte, nějaký nesplněný sen, jo, nějakou energii, která není dobrá pro vás, jako kdyby něco prostě skončilo, ale je to ve vašich představách, jo, to nebylo reálný, dojdete k názoru, že ten váš sen se teda opravdu nemůže uskutečnit, je tady nějaký druh takového odpoutávání od něčeho, po čem jste, čemu jste dávali naději, ale nic jste proto nedělali, jo. Byla to jedna z možných cest, příští týden si řeknete, že ta osoba, dejme tomu, nebo ten vztah není. Kdybyste se s něčím loučili, jo? To může být něco z minulosti. Jo? Je to takový hořkosladká energie, která vás posouvá. Kam vás posouvá? Jo. Budete poslouchat svou intuici, jo? Budete se dívat do budoucna. Já mám tady nějaký pocit zvláštní, jako kdybyste chtěli s tou osobou komunikovat z minulosti, jo? Ale víte, že to nikam nepovede, jo? Že to je pryč. Soudní rozhodnutí, autorita, nebo nějaký rozhodnutí autority, tam mám...
Může to taky nějaká další osoba, nějaká další energie tam hrát roli v tom. Nová nabídka lásky, no vy se... Vy se motáte v takovém kruhu, kdy víte, že ta osoba, může to být i někdo z minulosti, tady pro vás už není. Vy to vnitřně víte, vy čekáte možná i na nějaké rozhodnutí, v opravdu ukončení toho vztahu a najednou... budete držet ten papír v ruce a přepadnou vás takové pocity nostalgie, jo, po té bývalé lásce. A vy víte, že to je jenom prostě vaše chiméra, že to je vaše představa, že je to nereálný, že se to nemůže stát. Pro někoho to taky znamená, že ví, že ten někdo pro vás není teďka v této situaci, ten příští týden, že se ten vztah nemůže vyvíjet, že ten vztah nemůže začít. Vy tu osobu uvidíte nebo s ní budete mít nějaký kontakt, jako kdyby ty pocity prostě lásky, ty možnosti lásky, ty možnosti, že ten nový vztah s touhle osobou může být, se vás zase přepadly. Jo, a pak si zase budete říkat, to jsou jenom sny. Jo, je to... Vy vlastně utíkáte ten příští týden, vy řešíte tu svůj milostný vztah tím, že sníte. Jo, je to takový denní sny. Jo. Krásný sny, o kterých, když byste se na to podívali realisticky, tak víte, že dohledný době, jako to není prostě možné, něco mi to tady blokuje. No, ty karty to, vy se budete léčit, jo, si dáte pauzu. A vy budete rychle pracovat na něčem, co se nemůže stát teďka, ale co se může stát v budoucnosti. Vy jste mi v budoucnosti, vy jste mi ve snech, kdyby příští týden. No. Krásný sny. Vám, který jsou tady pro nějaký důvod, tady musí projít, tady je proto důvod, tomu věřím, jo? Tady je důvod, vy se tím léčíte. No, vy se tím léčíte těma snama, to je váš způsob, jak překonáváte to, co se vám stalo v oblasti vztahu, v oblasti lásky. No, to je ten váš krok do budoucna, tak se tomu nebraňte. Můj milý, to je to, co pro vás mám. Doufám, že vám to pomohlo. Přeju vám krásný týden. Ať se vám všem daří. A uvidím vás u dalšího videa. Teďka dělám denní videa ráno, tak doufám, že se tam uvidíme. Mějte se krásně, děkuji za pozornost. Přeju vám krásnou sobotu, krásný víkend. Tak mějte se, naschledanou. Budu ráda, když si najdete chvíli a napíšete mi, jak tenhle výklad s vámi souzněl. Naschledanou.